Vítejte v útulku Voříškov. Byl založený v roce 2014. V dnešní době se u nás nachází 19 kotců s tím, že některé jsme si dělali sami, některé jsme koupili z druhé ruky. 6 kotců jsme zakoupili od firmy Texas Connection. S firmou Texas Connection spolupracujeme od roku 2018, když jsme od nich zakoupili obloukovou halu na skladování sena, protože u nás v útulku se nenachází už pouze pejsci, ale i další hospodářská zvířata. Mimo pejsků u nás najdete koně, slepičky z velkochovů, hlodavce, králíky a prasátko bivoje. Od našeho nynějšího dodavatele máme také na míru dělané dělící stěny ve vnitřních kotcích a dále 3 boudy, u kterých bych ráda zmínila jejich výhody oproti ostatním. Za prvé mají kvalitně olištované hrany, což je pro nás hodně důležité, že to pejsci nemohou okusovat. Mají kovové nožičky, takže když nově příchozí psí nadsamec má potřebu boudu označkovat, tak dřevo nenasákává vlhkost ze spodu a mají hladký povrch uvnitř boudy, takže se dobře čistí a dezinfikují. Útulek Voříškov je nezisková organizace, financovaná převážně z darů dobrovolných dárců. Pokud se vám naše činnost líbí, budeme moc rádi za podporu. Více informací o nás i o naší činnosti a možnostech podpory najdete na našich webových stránkách.